Hezky, Tondo, výborně. Tondo, čau, jsi poprvé tady včas na tréninku, tak jaký jsou pocity, že dneska jsi včas a ne pozdě? Tak jako můžu se rozhýbat, jo? Je to asi lepší. A můžeš mě vysvětlit, proč chodíš vždycky pozdě? Tak není čas, že jo? Jak není čas? Zakecáš nebo si píšeš s holkama? Tak to ani ne, že jo? Nemáš čas na holky? Přesně. Jo, tak to jo, ty tvrdě makáš, že jo? Hezky, Tondo. Výborně.